Zdravím všetkých, Jozef Svitok, majiteľ Powersport.sk. Dneska som trénoval s Jiřím Karlčíkom. Ahoj. Mali sme výborný tréning mŕtvych ťahov a strongman tréning. A je mi cťou dať Jiřímu malý sponzorský dar od Powersportu. A to konkrétne budú to najlepšie bandáže, aké kúpíš na Slovensku a v blízkom okolí. Najtvrdšie bandáže, Double Super Heavy 2,5 metra. Nech sa ti páči. Děkuju. Dúfam, že padne nový osobák. Aký máš teraz osobák v drepe? Teďka je to momentálně 312 kg. 112, tak vidím to na základ 320. Já se dívám, že to vypadá spíš jak nějaký ocelový pláty, to tvrdý, tak uvidíme. Tak jsem velice rád, že teda spíš mě je teda cti tady přijmout vlastně tady ty sponzorské dary, protože stránku Powersport sleduju už jakoby delší dobu, ještě předtím, než jsem se stal silným a to je relativně slavným, jestli to můžu říct tady v těch silových sportech, takže bych chtěl za to velice poděkovat, za tu podporu ve mně vloženou. OK. Ďalej to budú z rovnakého materiálu, bandáže na zápestia, tiež Double Super Heavy 90 cm. Super. To bude... Tak to bude paráda. Iný level. To bude lítat samo. Na také ľahšie tréningy Blue Power 60 cm, na nejaký strongman. Super. Neviem, ako potrebuješ na tréningu. Potom sú to trhačky Mamba 8. Je to niečo medzi trhačkou a hákom. Neviem, či to poznáš. Neznám. Môžeme sa na to pozrieť. Ty si to navliekaš na ruku. Jasně, jo. Poznáš. No. Okay. Jo, tohle je zajímavá pomůcka, to určitě využiju. A ešte to je krabička magnézia, taká drobnosť nakoniec. Je tam 8 kociek, takže Perfektně. chvíľu môžeš celý natierať do magnézia. Aby to tak neklouzalo. je to dobré. Takže veľmi pekne ti ďakujem za dnešný tréning. Určite som sa kopu vecí od teba naučil, ktoré sa pokúsim zaradiť do svojho tréningu, mŕtvych ťahov hlavne, asistenčné cviky. Verím, že tých 300 kg je môj cieľ prekonať, dostať sa 300 plus, tak. Já věřím, že se ti to brzo povede, protože dneska jsem říkal, ty podmínky nebyly úplně ideální, že jo, se týče té osy, ale to jsou takové spíš naše vymluvy, ale věřím, že třeba u tebe udělá hodně ta závodní atmosféra, že budeš vyhecovaný a že to tam padne, takže myslím si, že fakt to byl opravdu dobrý trénink, jsme jeli na maximum, dali jsme 4 nebo 5 disciplín a jsem rád hlavně, že jste si z toho něco odnesli, i tady s panem kameramanem Andrejem, takže jsem rád, že se to klukům líbilo a ještě jednou bych teda chtěl poděkovat a jdeme na ten tatarák. No. A my ďakujeme. Čauko. Čau.